Západní Krušnohoří a zvláště Kraslicko je plné ikonických výjevů, které bych souhrnně pojmenoval tajemná sudetská krajina. Však hustota osídlení v tomto cípu hor byla dle sčítání lidu v roce 1939 po Praze druhou nejvyšší. Kraslice, Stříbrná a Bublava byly jedním velikým sídelním celkem uprostřed malebné horské krajiny. Máme středu zhruba 17. října a nás čeká další Great Walks, a to skrze nádhernou podzimní přírodu Krušných hor. Doufali jsme, že potkáme krásný počasí, což teda letos nebyl problém, protože letos je vlastně spíš problém potkat špatný počasí. Ale každopádně jsme si vybrali západní cíp Krušných hor, to znamená startujeme z Kraslic, dojdeme nahoru na Bublavu a potom kolem skalního města u Stříbrný projdeme a spát bychom měli nad Stříbrnou na Nové Vsi. Takže úžasné místo, krásné nocoviště a tábořiště a potom se budeme vracet zpátky do Kraslic. Dneska mám s sebou Petra Jakubese, tady turistu z Krušných hor, úvodem nové role, sám točí videa, jsem moc zvědavý na to, jak má hory prolezlý. A vypadá to, že dneska budeme mít první Great Walk bez ženy, což nás teda velmi mrzí, ale doufáme, že to nějak zvládneme, my dva fotrové od rodin, si to užijeme po chlapsku a tak krášlit tenhle ten díl bude hlavně podzimní příroda. Tak pojďme.